Dobrý podvečer. Jiří Surůvka vypustil na Facebooku, že tady určitě budu zahajovat v burce, jak vidíte, není to pravda. Já bych ještě než se dostanu ke stěžejnímu bodu vernisáže k samotnému představení autorky, chtěl říct, že ten provaz tam symbolizoval zhruba úroveň, na které se nachází nejen ekonomika této země, mentalita, sociální infrastruktura, ale taky kultura a umění a všechno, co s tím vlastně souvisí, že se ocitáme ve stádiu bezprecedentního parazitismu. Četl jsem v takovém facebookovém textu Lenčiným, že tato výstava vlastně nějakým způsobem polemizuje s domýšlivostí, s egocentrizmem a se sobectvím. A já si myslím, že odjakživa v umění tohle byly dominantní vlastnosti, se oba budou nadále čím dál víc, že v podstatě stejný zmrdi, jako jsou v politice, jak jsou odjakživa i v umění ve všech ostatních oblastech. Kdybych byl galerijním kurátorem nebo galerijní kurátorkou, teoretikem nebo o někým jiným, tak jsem tady sáhodouze rozvyprávím o autorce, o jejím díle a sám to pokusím přiblížit ještě trošku jinak. Dneska tady vystavuje Lenka Klodová, vedle mě tu vedle stojí Lenka Klodová. Lenka Klodová se jmenuje Lenka Klodová, naklonila se po paní Lenka Klodová. 42 let má odklodována Lenka Klodová, dva potomky poklonila Lenka Klodová. Klodný vztah ke Klodnu má Lenka Klodová, s bostonským Surůvkou kloduje Lenka Klodová, s ostravským Kohoutem kloduje Lenka Klodová, klodovala s námi kusa Lenka Klodová. V artu jasně nejlepší je Lenka Klodová, ve prospěch všech žen kloduje Lenka Klodová. Dneska tady vystavuje Lenka Klodová, vedle mě tu vedle stojí Lenka Klodová. Lenka Klodová se jmenuje Lenka Klodová, Lenka Klodová, Lenka Klodová, Lenka Klodová. To vaše tebe sám zahájí. To bylo moje první krevecký estempore, další může dočítat zhruba za několik měsíců, protože jsme založili satirickou hudební skupinu Klauzovi Kalousci. Tak se nechte překvapit. Děkujeme. Pak se tedy jako by z toho uvázala mění uvědomí.